Krásný víkend přeju. To se nám to zase k víkendu rozněžňuje. Tentokrát bude užitečné znovu dělat svět kolem sebe hezčí. Ale tentokrát se nám to vážně vyplatí. Proč ne, je advent a vlastně od toho advent je. Hlavním tématem je opět péče, tentokrát spíše o lidi, o vztahy a o ten vnější svět kolem sebe. Kdy pečlivým pozorováním a naciťováním se na druhé můžeme sem tam někomu udělat život hezčí. Zdá se navíc, že právě ta intuice a to vidění potřeb druhých bude až příliš cítit. Má to i negativní stránku, a sice, že můžeme více vnímat nepohodu druhých lidí, různé strachy, úzkosti, které se na nás hrnou ze vnějšího světa, ale pokud se nebudete o víkendu cítit úplně dobře, tak zvažte, jestli ty nedobré pocity nejsou spíše přejaté. Tedy, řekněme, digitální detox na tento víkend doporučen. Stejně jako bude dobré se příliš nezabředávat do stěžovacích rozhovorů. Vnímali bychom to vše v tento čas příliš, řekněme příliš strašidelně. A je škoda pokazit si dny, kdy můžeme doslova my udělat druhým duševní wellness a třeba skrze tu pohodu dobře poradit, protože tam bude i taková prozíravost. A to myslím úplně vážně. Máte-li k někomu něco, někdo vás požádá o radu, dejte mu ji. V dobrém, samozřejmě. Ona může být ta pravá rada, na kterou ten člověk čekal. Stejně tak i my můžeme požádat o radu u druhých lidí, patrně nás napadne ten správný člověk, který ji pro nás má. A řekněme, je to víkend, kdy můžeme přijímat péči, můžeme se rozmazlovat jakkoliv, i slovy navzájem. A řekněme, představte si pod tím jakoukoliv vlastní rozmazlovací potřebu. Čas je také díky tomu všemu zralý k vnitřnímu pochopení starých křivd, minulosti nebo toho, co tady vyčnívalo minulé víkendy. Čas nazrál, můžeme se cítit líp, můžeme se cítit konečně v něčem ozdraveni a vůbec asi se i vyplatí najít v sobě oblast, která se možná už uzdravila, která je už schopná nového života, je schopna udělat krok vpřed. Protože to hlavní téma tohoto víkendu je moudrost. A v jaké podobě ke každému přijde, kdo ví. Mějte krásný víkend.